kdo kde s kým a hlavně taky za kolik. Kdo je in, kdo je out a kdo alkoholik. Několik zmínek o tom, kdo má kozy trojkový, otevři časák, potom najdeš plastický výtvory. A lidi jsou z toho hotoví, podvody, nevěry, bulvar servíruje cokoliv. Celebrity, jejich trusery a ožery, přečteš to i ty, kdo tyhle informace oželí. Témata ožehlí o tom, jak se má někdo líp, tak to teda dík, co na to řekne Vojta Dyk. Na titulní stránce další chudák nebo štík, hyeny ohledávaj kosti, už se z toho stává zvyk. Jsou to hyeny. Propírá se to jak polštář, chce to prasknout, praska blesk, v tom všem má totiž jasno. Represi dotáhla kurvy, to taky prasklo, realita dnes je jen zahalená maskou. Jenom seriózní články, návody jak se proslavit, pro bližší info navštěv stránky www.kici-kici-mega-shit. Bleská a další plátky, k tomu se říká show business. Ty vinová její zprávy, radost na tej věřící vůbec nic. No a Ivetka dopadla jako Amy Winehouse, popíjela vajna, drog měla plnej house. Jako Dr. House, mám to na háku, zpovídám tě jako Kraus, můžem si hrát na bráchu. A kdo je právě v lapáku, anebo půjde sedět, to je přesně to, co ty potřebuješ vědět. Tvrdí, že bulvary ví vše jako první, zbytek domyslíme, paparazzi to stvrdí. Prostě to smrdí, další společenská mrtvola. A kdo je vlastně za vola a kdo sedl za volant? Ožralej a někdo na něj fizli zavolal. A je právě nevěrnej a nebo se jen zatoulal. A kdo si zlatou dal, skončil někde dál, nehledal tu cestu zpět a potom to prostě vzdal. Vyhaslý hvězdičky, ty soutěže jsou příklad, jo, budou ti tleskat a ty jim prdel líbat. Jenom seriózní články, návody jak se proslavit, pro bližší info navštěv stránky www.kici-kici-mega-shit. Bleská a další plátky, k tomu se říká show business. Ty vinová a její zprávy, radost na tej věřících vůbec nic. Chci bejt v pohodách, tak trochu jako El Bunda, sedět doma v teple na gauči, nevnímat bulvár, jen tak spokojeně sedět a svý pivo bumbat, nezatěžovat se problémem, kdo chce víc urvat, vážně nevím proč, si libuje každej Čech, když už slyší, že si celebrity dávaj fet, já jsem asi jinej, už nečtu ani blesk, možná je to právě proto, že ten vtip už není best. Vojta Kotek prý, už zase chrápe s mádlem, když to spolu dělaj, mažou si prdel sádlem, důležitý je to nafouknout jak huba buba, ať se o tom pořád mluví, ať není nuda. A lidi z bulváru to chtějí mít ve svém plátku, jejich práce je tě sledovat v každém pátku, v každém večírku, kde si koupíš nějakou šlapku, chtějí vidět ty o tvým novým tetování na zadku. Jenom seriózní články, návody jak se proslavit, pro bližší info navštěv stránky www.kici-kici-mega-shit. Bleská a další plátky, k tomu se říká show business. Ty vinová a její zprávy, radost na tej věřící vůbec nic.